Dalším hostem je Lucka Spišáková. Lucí, ahoj. Ahoj, zdravím. Děkuji ti, že jsi přijala takhle brzké ranní pozvání do podcastu. Ráda se stalo. Dneska si budeme povídat o tom, jak jsi založila originální svatbu, což byl vlastně první svatební blog, který se tady vůbec na našem písečku odehrával, a o tom, jak jsi z originální svatby přišla k vyrábění webů a brandů pro jiný lidi. Lucí, co tě vedlo k tomu, že jsi se pustila do svatebního blogu a kdy? Kdy? Už to přesně nepamětám. Myslím si, že to bylo, teraz nevím, či 2016, 2017, nebo 2018. Hele, já myslím, že to bylo mnohem dřív. Možno skôr, asi 2011. Já jsem to zaregistrovala v roce asi 2013. A jo. To už to, protože ty si chtěla teď publikovat tu moji holandskou svatbu. Jo. A to bylo srpen 2013 a to už to podle mě běželo. Tak asi jo. Jako já přiznám se, že tím, že už jsem to nějak jako vypustila, tak ty termíny mi prostě ty roky mi někdy jako zůstaly někdy zapadnuté. Ale vlastně založila jsem to v době, kdy jsem se přestěhovala do Prahy. S tým, že som mala vlastne po svojej vlastnej svadbe, kedy som sa inšpirovala strašne v zahraničí, pretože som tú inšpiráciu nevidela nájsť vlastne ako tu na lokálne. A myslím si, že tak ako začínajú všetci, čo sa venujú svadbe, že vlastne ako realizujú veci po vlastnej svadbe. A mala som strašne voľného času, pretože vlastne môj vtedy manžel žil v zahraničí a ja som tu bola sama, takže som sa tak nejak ako realizovala po večeroch a vlastne v voľnom čase. Takže to bylo asi to, proč jsem s tím začala. A který zahraniční svatební blog byl tvojí velkou inspirací? Style Me Pretty. Myslím si, že no. Aj v té době jich až tak jako v zahraničí nebylo. Že vlastně já jsem se vydávala a teraz budem zase možno kecať, už si to nepamětám, 2008 alebo 2009. A přišlo mi, že už v té době toho bylo jako dost, ale ne málo. Málo, ale ne dost. Tak. takže prioritně to bylo Style Me Pretty. Vlastně to na základě toho jsem si vlastně vytvořila sama svoje svatobné pozvánky, které jsem si potom vlastně dala někde tisknout. A mojím strašným zklamaním bylo, když jsem přišla do svatobné agentury, která vlastně všetko bylo, ještě jsme v období organzy, hej. Ano. Ona období organzy trvalo ještě docela dlouho. A někdy ještě trvá, heleč. A já jsem vlastně chcela zeleno-fialkovou svatbu. Albo fialkovou, takovou jako lila. A pozerali na mě prostě, že jsem spadla někde jako z višně, protože jako dvě barvy na stvol, prostě jako do výzdoby, to byla katastrofa. No. Nakonec jsem ji ukecala. Organci na stole jsem se nezbavila a byla jsem teda strašně zklamaná, protože jsem tam s nimi vlastně zdobila to naše místo asi do 3. do rána. Mm-hmm. A přišli jsme ráno a většina věcí, které slubili, že dokončí, a tak dokončené nebyly. Takže jsme ještě jako ráno, jsem jich jako naháňala, aby to všechno dokončili. Takže, no, keď si tu svatbu pracujem, tak to je super, že jsi, no, to je super, že jsi jako v té době měla svatební agenturu, protože to si myslím, že nebylo úplně standardní. Asi jsem ho nemala úplně na všetko, protože veľa věcí jsem si riešila sama a hlavně my jsme si vtedy svatbu organizovali asi za 2 měsíce. A mala jsem vlastně iba na tu výzdobu. Na to, ako presne prenajom nejakých vecí, výzdoba a to bylo asi všetko, na čo jsem ich tady vlastně použila. No a pamatuješ si třeba, která byla první svatba, kterou jsi publikovala? Byla to ta tvoje na originální svatbě? Moja tam nikdy nebyla, protože jsem se asi, alebo můj manžel tedy byl taky, že vlastně jako si strážil své soukromí, takže jako jsme to moc nepublikovali. Ale keď ti mám pravdu povedať, tak nevím. Ale vlastně jsem začínala tím, že jsem vlastně oslovovala lidí cez Bereme se. A tam jsem vlastně jako písala nevestám, které mali, nechci povedať, že peknou svatbu, ale peknou svatbu s krásnými fotkami, protože můžeš mít krásnou svatbu, ale nemusí být hezky zachytěná. Na druhou stranu můžeš mít krásně zachytěnou svatbu, která nebyla až taká hezká. Takže myslím si, že touto cestou, a touto cestou jsem se teda zoznámila ještě vlastně jako s hromadou nevěst, potažmo svatebních dodavatelů, které mi vlastně jako zostali doteraz. A vlastně příkladom je Veru Horejšová, které svatbu, keď se vydávala, tak těž byla na blogu a z toho jsme dostali kamarádky doteraz.
Ano, a máme karamelky, díky vám, slané. Karamelky. Katku Končálovu jsem spoznala vďaka blogu, Ludku Švajnerovu taky, takže vlastně těba a spoustu prostě jako dodavatelů a viac méně lidí, kteří mi zůstali v životě a za to jsem strašně vděčná, že ma ten blog vlastně prepojil s lidmi, kteří mi vlastně i jako pomohli potom v tom dalším biznise. Takže to je jako skvělá věc. No hele, a když si vezmeme takhle tu tvoji originální svatbu, tak já si pamatuju, že tam v jednu, nebo že tam mohla být placená inzerce. Dostal jste to někdy do fáze toho, že by ten blog ti nějakým způsobem prostě platil složenky? Nebo to si to tak nějak jako vydělávalo na sebe? Asi nie. Já jsem byla prostě full-time zaměstnaná a s tou platenou inzerciou to bylo tak, jakože ľudia mali záujem a ja som si vlastne chcela zaplatiť ten čas, ktorý som nad tým trávila, pretože to proste ako není, že si ako na hodinku niečo naklikám, ale na to, aby to nejak vyzeralo, tak si proste musíš zaplatiť hosting, veľa času stráviš proste ako nastavovaním stránky a vymýšľaním práve. Ako to, že tam dáš svadbu, to je to najmenej, pretože to je krásna práca, ktorá sa prezentuje sama, ale vymýšľať tie články, tak to bolo skôr také ako, že keď to nazvem brigáda. Jasne. Myslím si, že keby sa niekto tomu venoval full-timeovo, že si to proste zobere ako projekt a za svoj biznis, asi by sa s tým ako uživiť dalo. Mm-hmm. Ale už by za tým chcelo mať proste väčší marketing a už by to musel byť ako trošku väčší projekt. Pre mňa to vždy bola srdcovka a myslím si, že to aj veľa ľudí z toho cítilo, že to proste nie je, jak by som to dala, kasička na peniaze, ale že je to niečo, čo ma fakt baví a robím to srdcom. Ja si myslím, že potom by tam tých dodavateľov muselo byť tak hodne, anebo by ta inzerce musela byť na úplne iném levelu, než si měla ty. A pak už je to prostě taková velkovýrobna. No. Já jsem si třeba, jak jsi zmínila Stylemy Pretty, tak já jsem si tam jeden rok platila ten roční listing, který stál asi 30 tisíc to stálo na rok. Bylo to fakt jako strašně drahý. A neměla jsem z toho, měla jsem z toho jednu svatbu. A to bylo celé. Tak, ale no, asi tak jako to bylo to je dlouho, že možná ještě jako ani ne celý. Mm-hmm. Ale pak jsem si vlastně říkala, že to jakoby pro ten český trh jako moc jako nefunguje, nebo pro ten, já jsem si totiž myslela, že tam budu, ale byly to vlastně Angličani, kteří jako sebrali v Čechách, takže jako nějak to jako bylo pro dobrý. Pro tu zahraničnou klientelu to zmysel malo. Já si myslím a svého času a vlastně i podle Google Analytics jsem viděla, že jsem vlastně jako nejnavštěvovanější svadobná stránka, keď odhliadnem od BRMS, čo vlastně jako nie je úplně jako taký ten typ prezentace, jako jsem robila já. Takže si myslím, že tu pridanú hodnotu to pre tých klientov malo. Pretože mi hodne neviezd vždy písalo a ja som vždy proste posielala odkazy na články alebo odkazy na fotografov. A bola som aj v tej fotoskupine, kto má voľno. Takže pamätám si, že aj tam som vlastne ako zadávala nejaké veci a posielala to spátky neviestám, ktorí mi písali. Takže asi ako na tom lokálnom trhu to zmysel má. Či už si platí nejakú inzerciu. A priznám sa, že vlastne ešte teraz rok, čo už vlastne blog si ide svojim životom. To znamená, že jako domena tam je, spätne sa inšpirácia dohľada dá, ale ja už svoj čas vlastne ako tomu nedokážem venovať. Tak ešte stále mi chodia týždenne e-maily s poptávkou prezentáciu. Takže myslím si, že ešte rovna v tejto dobe je to strašne potreba, keď sa vlastne nemôžete ako svadobní profesionáli vlastne prezentovať niekde fyzicky, tak je fajn mať proste nejakú tú prezentáciu aspoň nejakom online priestore. A já ti chci říct, že z mýho pohledu svatebního fotografa, který přesně jako začal být full-time 2013, tak jako myslím si, že originální svatba má trošku prsty v tom, že se tady trošku kohejblo, že přesně se přestala být ta organza. A že pak teda nastoupila další trend, ze kterého jsme dlouho nemohli jako vyskočit. A to byly Juta a zavařovačky. Juta a zavařovačky byla new organza. A takový ty dřevěný prkejší. Prostě nás to stikále svatby, no. Ano. To tady frčilo prostě strašně dlouhou dobu. Tak třeba nevím, jako 5 let se to drželo. A ještě občas to jako někde vidím. Vždycky říkám, zavarovačky, ale jako vlastně jo, jako že se to hejblo a že lidi začali přemýšlet nad tím, že tu svatbu vlastně můžou mít nějak jako hezkou, takže to bylo super. Lucí, ty jsi se pustila v jednu fázi do toho, že jsi to vydala jako časopis, jmenovalo se to You and Me. You and me. Mhm.
A bylo první číslo, veď? A konec. Prvé číslo bylo tištěné. My jsme vlastně předtím ještě vlastně s mojou kolegyňou z práce, která byla vlastně jako grafička a tejto době je úspěšná fotografka vlastně v San Francisco a v Kalifornii. No, fotí a fotí, jako fakt nádherně fotí na film. A strašně se posunula. Tak ji udělej reklamou. Jako, je to Radostýna. Jo! Radostýna, myslím si, .com alebo .org, nevím, jak to má teraz. No, jedině, že byste se chceli někdo jít zobrať do Kalifornie, do San Francisca. Takže jsme začínali s ňou a tých, jako, tých online verzí bylo předtím, já nevím, či 4 alebo 5. Jako minimálně rok alebo 2 předtím byly online verzie. A já jsem vlastně, Radostina se potom odstěhovala a já jsem s tím chcela nějak jako pokračovat a začala jsem s tou tištěnou verziou, s tím, že jsem si to prostě jako vtiskla a myslela jsem, že si to predá samo. Ale ono se to samo nepredá. Vlastně jako nič. Pokud k tomu vlastně člověk nerobí nějaký jako marketing a netlačí to všade, tak to jako asi úplně úspěšné nemůže být. Na druhou stranu mi se nějakou dobu na to narodila dcera, která vlastně jako byla předčasně narodená, takže jsme s ní mali prácu. Takže vlastně práce na časopise a na blogu šla úplně bokom a už tam vlastně i zostala. Mm-hmm. Takže byl to taky jako můj nějaký projekt, který jsem si chtěla jako splnit a jako já jsem za to rada. Myslím si, že časopis urobil radost mnohým budoucím nevestám. Protože viac menej, viac ako polovicu sme potom rozdali na rôznych veľtrhoch a výstavách. A ešte mám asi 20 kusov doma. Ja si pamatuju, že mi to ako prišlo a to bol první tištený svatební časopis, kde som ako fyzicky měla fotky a měla som z toho ako strašnou radosť. A to bol rok 2014, ne? Nebo 15? Asi 15. Rok na to sa nám narodila Viktorka. No. Nechci sa zabrušovať do těch roku, ale myslím si, že jo, protože jsi tam vlastně publikovala jednu svatbu, která byla z roku 2014, to jsme právě dělali s Jančou Buškovou. A jakože, jak jsi třeba měla, nebo jak jsi si myslela, že to budeš distribuovat, nebo kdy jsi si myslela, že si to ty lidi budou kupovat? Já jsem si myslela, že si to najdu. myslela jsem si, že si to najdu prostě cez ten blog. Myslím si, že jsme fungovali dost úspěšně jako na Facebooku. Mm-hmm. Začínal pomaličky Instagram v té době, alebo už byl rozbehnutý asi nie do také míry jako dnes. A je pravda, že jsem to vlastně jako nikam dále neposunula, že by jsem to prostě, bylo to vlastně v jednom svadobnom saloně tu na, v jednom svadobnom saloně na Slovensku a ďalej jsem to nějak netlačila. Takže jako to byla taková ta moja naivná představa, kterou už vlastně jako dneska nemám, že si tě klient jako nájde. No, musíš tomu šťastí jít trošičku naproti a něco je pro to spravit, aby jsi tě klient našel. Takže hele, Luci, a můžeš tam třeba říct, jak třeba nákladný je si to vydat, ten časopis? Kolik třeba stojí jako ten náklad? Teraz budem zase kecat, protože si ty časopisy nepamätám, ale vím, že má vlastně ten tisk toho časopisu stál někde okolo 120 tisíc. Ale 120 tisíc. Myslím si, že to bylo za 1000 kusov časopisů. Jo. Že to bylo vlastně jako, že jsem šla do většího nákladu s tím, aby jsem vlastně znížila ten náklad na tisk jedného. Mm-hmm. Rozmýšlám, či se predával za 150, to si nejsem jistá. Teraz by se možno kecala. Ale prostě jako čokoliv, čo je nad 150, mi přijde, že ty nevesty si stejně nekupí. A hlavně je to taký jako biznis, že keď vydáš vlastně jako svadobnou knihu, jak je teraz my, tak je to něco, co můžeš vlastně použít jeden rok, druhý rok, třetí rok a má to viacej zmysel, ako vydávať vlastne ako magazín. Mm-hmm. Pretože tá sezóna tej nevesty je strašne krátka. Ona vlastne sa vydáva, je to rok dopredu, dajme tomu možno dva. Tu inšpiráciu zbiera proste rok dopredu, prípadne pár mesiacov. Takže koľkokrát si kúpi magazín? No, dvakrát, jasne. Trikrát. A nie je to ten klient, ktorý by sa potom k tebe vracal a kupoval si to z notálky. Takže ako, keď chceš vydávať sadobný časopis, musí byť za tým fakt ako business plán. Má to dobré rozmysle. To už vlastně se člověk poučí. No vidíš, to já jsem třeba vůbec netušila, že to je takováhle darda za ten časopis, ale ona je to brožura, že jo, dost hustá. Ono to je skoro taká jako malá, alebo větší kniha vlastně v tom paperbacku. Že to máš pravdu. Aby to bylo na kvalitnom papíře, aby ta obálka byla kvalitná, že když to strčíš někam do kabelky, tak aby se ti to prostě jako nezmuchlalo hněď, takže
bylo to fakt jako robené jako katalog prostě, jakože tam máš... Myslíš si, že třeba teďkon je ten český trh připravený na to si ty časopisy kupovat víc? Nebo že se Já si myslím, že všeobecně ten trend těch časopisů akýchkoliv je vlastně jako, já nechcem povedať, že na úpadku, ale já se přiznám, já jsem si časopis nekupovala strašně dlouho a jediné, co máme doma, je asi Forbes, protože ho vlastně jako přítel odoberají v práci, takže to se k nám dostane a ještě Detest. To je ještě druhé tištěné médium, které doma máme. A má to zmysel, keď to urobíš tou formou toho katalogu, že ho vieš predávať prostě 2-3 roky. A neviem, či úplně jako na média. Jako v dnešnej dobe, keď máš Pinterest a hromadu prostě jako webov online, kde si tu nástěnku vlastně jako môžeš spraviť online. Ale ja som technický človek, to znamená, že ja mám rada všetky veci online. Když to je hromada ľudí, ktoré furt fungujú, prostě kapesný diář, zapisujú si veci jako na papier, tak u nich si mám predstaviť, že si to chcú vystrihnúť a chcú si to prostě jako niekde nalepiť do nejakého svadobného denníka s prípravou. Ťažko, no. Otázka, jako, neviem, tištené médiá, nemyslím si, že sú úplne za zenitom, ale musí to byť prostě jako niečo špeciálne, aby si to ten človek kúpil. Když jsem byla předminulý rok v Americe, tak mě právě překvapilo, že mě tam kamarádka vzala do takového knihkupectví a tam byla celá jedna stěna plná jenom různých jako magazínů a časopisů designových. A prostě na cokoliv si vzpomněla, tak to tam jako bylo. Překvapila mě ta cena, že ten třeba jakoby časopis o umění stál třeba $25. To jsem si říkala, to se někdo koupí. A že tam ta, jako, ta kultura prostě v té Americe těch magazínů je někde úplně jako jinde. A lidi si to kupujou, no. Takže to zvlášť. Mně přijde, že oni to používají potom jako také ty coffee table books. Jo. Že jich mají prostě jako někde vystavené na display, protože aj ten design těch časopisů je jako někde úplně jinde jako u nás. To znamená, že máš ho někde na takých těch místech, kde, které je vidět a keď přijde návštěva, tak se asi na to šáhne, pozrej si to a máš to prostě jako doplnok do domácnosti, by som povedala. Je pravda, že to taky v Čechách moc nemáme, jako ty coffee table books, ale třeba když hodně fotím svatby v Holandsku, tak vlastně v každé domácnosti, kde se ta nevěsta připravuje, tak mají vždycky právě ten stolek a na tom ty krásné prostě knihy, nevím, od Tašenů, víš, nebo prostě jako nějaký umělecký publikace. Tak třeba to sem dojde taky, třeba taky budeme mít. Já se na to strašně těším, akorát mám teraz doma demoliční četu, dvou malých kratkou. Vlastně jako nebožeme mít nič nikde, takže zatím máme všechno na těch horných poličkách. Rozumím. Ale na to se taky těším. Chci jako tu domácnost prostě vyzdobíš různými takýmito věcami, které k tomu vlastně jako vdýchnu, tak tu pohodu. Uh-huh. A možná to taky řekne ty návštěvě, kdo seš, když tam máš, je, jaký máš určitě, knihy. Určitě. Když si myslím, že zrovna té Ameriky z těch knih kupuji kvůli hezkým obalům. Ano, to je tomu, čo je obsah. Že by je zajímalo třeba umění. Jo, alebo vidí, že lidé, kteří si furt objednávají prostě domášku domů, mají spoustu knih o receptu, to je taky jako... Jo, to je pravda. Já si taky hodně kupuju kuchařky, ale vlastně jako z nich skoro nikdy nic nevařím. Že si vždycky jako koupím a tak mám ji na tý coffee table, mám třeba takhle, tam mám takový vyskládaný 3 kuchařky, který mám třeba 2 roky doma. A říkám si, tak až budu mít čas, tak si je konečně jako přečtu nebo prolistu, protože je tam spousta zajímavých informací jako okolo, no a práší se na ně, takže z nich vždycky otřu prach a ale vypadám jako velký kulinář, který jako vaří všechno. Hele, Lucí. Nepovídej. Můžeme jít skudně dělej. Já jsem se tě chtěla zeptat, když jsi zmínila, že jsi tu originální svatbu dělala sama a ty děláš ty weby. Ty jsi vystudovaný ajťák, viď? Jo. Jo, jo. Já jsem, na holku. Já jsem študovala Slovenskou technickou univerzitu, odbor automatizace a informatizace v priemysle. A aby som to nemala úplně také automatické, tak jsem si vlastně posledné 2 roky zvolila obor, alebo respektive skôr zameranie na taký ten web design. Ale nebolo to úplne o tom web designe ako po tej vizuálnej stránke, ako skôr po tej technickej. Mm-hmm. Programovacie jazyky a podobne. A vlastne aj moja diplomová práca bola na tému, že som vlastne nikomu prerobila webovú stránku. Mm-hmm. Potom som sa tomu vlastne ako nevenovala, pretože som naskočila presne do toho, urobiť štátnice, potrebuješ sa, a ja už som vlastne bola zamestnaná pre štátnicami, takže som len pokračovala tam, kde som bola. Prešla som sa vlastne cez marketing, cez obchod, kde som zakotvila,
vlastně IT společnosti. A vlastně tam jsem skončila po materské, teda skončila. Mm-hmm. Furt jsem zaměstnaná, ale jsem vlastně na materské už čtvrtým, pátým rokom. Takže to, no a vlastně s tím blogom byly kamarádky, je vraj, ty máš hezký blog, já bych sem něco potřebovala spravit s tou mojou stránkou. Tak ukáž, já se ti na to pozrím. Mm. A tak to jako vlastně začalo. Jedna kamarádka, druhá kamarádka, potom někdo vraj, je, Lucia, nemohla bys spravit ve mně? Tak vrajem, jo, ale jako, už to nebude úplně, úplně za náklady, ale za, rada bych si zaplatila i ten svůj čas. A tak to jako pomaličky šlo, protože to bylo vlastně jako po prvom dítěti. A myslím si, že tak úplně do života jsem to pustila minulý rok, kdy jsem fakt měla jako plný rok skoro vybukovaný. A povíš nám něco, jak se to tvoje značka jmenuje? Volá se Vymazlený brand. A co všechno nabízíš? Asi všechno od loga, od brandingu, od packagingu, cez webové stránky, či už v podstatě také ty na poli, v anglicky se to hovorí semi-custom, že jako jsou někde z nějakého templateu, ale jsou doupravené tak, aby jako vlastně ta tvoja stránka byla jedinečná, až po úplně prostě stránku na zelené luke postavenou. Takže. A co máš radši, když to děláš jako ze zelené louky, nebo když si můžeš jenom něco upravit? No, jako v poslední době se dostávám do štádia, že ty semi-custom jsou úplně fajn, protože to strašně urychluje prácu. A i tak to můžeš postavit tak, aby to prostě bylo jedinečné, ale na druhou stranu já mám rada i to, když jako musím bojovat s tými problémami, kdy si něco navrhnem a chcem, aby to tak bylo a fungovalo to tak. A s tom strašně ráda, keď se dostanu do té fáze, že vlastně si dokážem sama sebe vyřešit ten problém. A keď to například trvá 3 dní, ale povím si, jo, jsi dobrá, prostě jako, víš to. Hele, Lucí, a když jsi zmínila, že vlastně umíš ty programovací jazyky, jak moc kóduješ takhle, když máš tu semi-custom page, využíváš to, jako umíš si to třeba... U každej stránky. Nehovorím, že sa púšťam úplne do JavaScriptu a do PHPčka, ale minimálne také tie klientské úpravy typu HTML a CSS. Možno hovorím pre niekoho čínskou rečou. Ale je to veľa. Ja zmením len to, že si proste zmeníš niekde farbu písma, zmeníš si, jak sa ti to písmo zobrazuje, zmeníš si veľkosť obrázku, všetko. Veľa vecí sa dá vlastne ako dokodovať na tej stránke. A robím to pri každej stránke. Aj pri tej, čo si staviam, aj pri tej, čo upravujem, pretože vždy máš niečo, čo si chceš urobiť, tak aby sa to ako páčilo tebe alebo tomu klientovi. A nemusí to byť vždy podľa tej predstavy, čo vlastne si nakúpiš ten template. Takže. A když si zmínila, že vlastne děláš jako i ten branding a ten packaging a všechno, píšeš i texty, nebo to necháváš na klientovi? Píšem. Někde jako, že by som niečo úplně sama si vytiahla z pety, to asi nie. Skôr fungujeme tak, že mi klient to dá texty a já mu ich učešem takzvaně. Upravím jednak, aby jako vizuálně vyzerali dobré na tom webe, ale druhok aj, aby sa to dobre čítalo, neboli tam gramatické hrubky, aby to dávalo hlavu a petu, protože častokrát si klient povie, že jo, texty, pohodě to napíšem. A potom vlastně jako zjistí, že je strašně těžké písať sám vlastně o sebe a o svých produktoch. Mm-hmm. A proto jsem se rozhodla, že vlastně tento rok zaradím do svojho týmu externě copywriterku. Copywriterku, copywriterky, či už jednu alebo viacej, prostě chcem, aby ten klient prostě dostal ten web taký, jak má být. A aby sa s tým nemusel úplne trápiť. Jako sú klienti, ktorí texty dodajú úplne v pohode. Ale väčšina je tých, čo si myslíš, to zvládnu a nakoniec vlastne zistia, že to je strašne ťažké a nevedia napísať vlastne ako ani, jak sa volajú. Ja si teda myslím, že nemám s texty problém, ale ja som ti práve dohazovala tú jednu slečnu. A ja som jí potom poslala jakoby svůj ceník a ona prostě udělala to, ten svůj jako magic a prostě jako dodala tam slova, nebo to tak jako předělala a jsem si říkala, wow, to je úplně jako jiný level, že prostě je dobrý
jsem se tady o tom bavila s Martinem Faltejskem v předchozím podcastu, že nemusíme prostě dělat všechno všichni jako a umět všechno. A že je dobrý si tu práci jako umět si říct, co je pro mě důležitý a nechat udělat něco někoho jiného, protože a obzvlášť u těch textů, kdy to musí prostě vyhledávat Google, tak to je. Já si myslím, že je strašně důležité, že keď chceš klientovi vlastně dát nějaký balíček, tak si z toho vybrat vlastně to, co tě baví nejvíc. A to ostatné delegovat. Jednak tebe se vlastně otvorí se další část, je další časové okno pro toho klienta, kterého by si možná jako nemohla zobrať, protože by si přesně byla zabrana do toho celého robustného něčeho, co musíš odovzdať. Když to si urobíš to svoje, posuneš to ďalej a potom to spojíš a klient stejně dostane od teba ten výsledok. Ale ide o to, že přesně tím textom se bude venovat někdo, kdo to má rád, kdo to miluje, kdo s tím živí. A je to jako jednodušší, protože já to sice můžem spravit, ale on to může spravit ještě jako o dva levely jako ďalej. Takže hovorím, je to jako individuálně. Někdo to fakt ví, že si ví napísat texty a někdo si prostě na toho najme profesionál. A když jsi zmínila, že to upravuješ i gramatické chyby česky, ty umíš takhle dobře česky, gramatiku? Já jsem se narodila v Čechách. Jo, takhle! A tatínka mám Slováka. Já jsem do nějaké doby, vlastně, lebo my jsme vlastně trávili každé prázdniny jako na polovinu vlastně v Havířově, tu mám babičku a Karvina, tam vlastně mám druhou polovinu své rodiny. A do nějaké doby v dětství jsem prepínala, to znamená vlastně u české babičky český, na Slovensku slovenský. A potom jsem vlastně jako chodila do školy, na vysokou, na Slovensko a presťahovala jsem se vlastně sem po vysoké škole kvůli práci s tím, že už máš tu slovenčinu v puse. A už se ti jako nechce prepínať, protože já právě jako strašně počujem na některých Slovákoch, jak hovorí já česky. A já to strašně, mě to strašně jako píli uši. Takže musím povedať, že teraz čím ďalej, tým já rozprávám česky, ale jako slovíčka, protože kvůli deťom. Nie, že by mi nerozumeli, ale prostě jako použijem české Slovensko, oni stejně poznají obidva výrazy. Takže preto, ale tá slovenčina mi v tom hovorenom slove zostala. Ale ako maily píše napríklad v češtine. Ja som to nikdy nevšimla. No, pretože možno s tebou komunikujem už slovensky, ale to, keď komunikujem s klientom a dajme tomu s tým telefonem, tak hovorím po slovensky, ale stejne mi zostane tá čeština v tých prstoch. Že už to mám tak nejak automaticky, že proste píšem česky. To je super. Hele, Lucí, já si všímám, že spousta tvých klientů jsou fotografové. Děláš weby pro někoho jiného? Jo, robím. Nejsou iba fotografové. Včera jsme spouštěli web vlastně květinářství. Férovky. To bylo asi 2 týdny dozadu, jsme spouštěli férovky. Pracujem teraz hodně, mám, nechcem dát hodně, ale mám asi 2-3 koučov. A budeme robiť web penzionu. Aha. Který vlastně k nám přišel vďaka tebe. Jo, fakt, jsi se dohodli. Jo. Tak to je skvělý. Tak to já tady udělám, takhle reklamu, protože já mám své workshopy dvoudenní na Vysočině ve Forstovně a v Drážďanech a pán je úplně skvělej a jeho maminka je úplně skvělá, to nám tam vždycky vyváří, když tam mám ten workshop a on byl takový ztracený ve webu a tak jsem mu tě doporučila, to jsem ráda. Já to se moc těším, na ten projekt se fakt jako moc těším. A hlavně, až budeš mít čas, tak zbal děti a jeďte tam, protože... Jo, to jsme se taky bavili. Už jsme to mali nějak naplánované, ale potom tu nám byly nějaké zdravotné problémy, tak jsme to jako odložili. Ale zrovna jako v tomto období, jako když je vonka v Prahe, tak to krásně, tak tam musí být úplně nádherně. No. Takže a on tam má takovej ten sud venkovní právě, kde si můžeš jako se tam naložit ve sněhu, takže je to úplná pecka. Takže to jsem moc ráda. Lucie, jak třeba, když zadáváš web, my totiž jako máme spolu taky tajný projekt, kterým já tady furt říkám, že proč jsem na mým tajným projektu, ještě nikdo nikdy neví, co to jako bude. Jak to vzniká? Jak třeba vyspovídáš toho klienta, jak zjistíš, co ten klient chce? Jo. Já mám v podstatě 2 sady dotazníků. Jeden je vlastně jako na ten brand, druhý je na ten web. A kde vlastně z toho klienta vyťahnem dost informací a na základě toho si spravíme něco tak jako kreativní směr, kterým se budeme uberat. A ten si odsouhlasíme a na základě toho vlastně jako navrhujem.
Štandardný proces je ten, že si vlastně spravíme nějaký ten wireframe toho webu, to znamená, že si jako namodelujeme a robíme jako model, jak by to mohlo vyzerať. A potom, keď si to všetko schválíme, tak až potom ho začínam stavať. Ale sú aj projekty, ktoré potrebujeme spraviť, dáme tomu rýchlejšie. To znamená, že staviame už ako rovno vlastne konáte. Jako ten náš, myslíš? Jako ten náš. Že ho vlastne musíš stavať už ako tak, aby si ho zase nemusela prevádzať. Zase vy ste v tom projekte, je zase výhoda toho v tom vašom, že vlastne máte doménu, na ktorej nebeží žiaden iný web. To znamená, že môžeš stavať už na tom. Častokrát vlastne, keď už máš funkčný web, tak sa ho snažíme zachovať funkčne až do poslednej minúty, kým ho prehodíme na ten nový, pretože coming soon stránka je dobrá na projekty, kedy nemáš vlastne nič, ale ako pokiaľ máš nejaký fungujúci biznis, potrebuješ, aby tí klienti na ten web stále chodili, aj keď sa ti to nepáči, ale tie informácie tam máš. Takže tak. Lucí, jaká je časová dotace jednoho webu, jak to třeba jsi schopná? Jo. No, strašne záleží od podkladov. To znamená, pokiaľ máme texty, pokiaľ máme fotky, tak branding mi štandardne trvá 4 až 8 týždňov. Mm-hmm. Ale je to len kvôli tomu tej výmene, tej komunikácie s tým klientom. A vlastne ten web je ešte o mesiac dlhší. To znamená 8 až 12 týždňov. Ale dá sa to stihnúť aj skôr. Všetko záleží od toho, proste od tej spätnej väzby. Mm-hmm. Máš třeba nejaký svoj strop, kolik webu už nechceš brát? Na rok? Vieš, čo, strop na rok nemám. Teraz vlastne mám stop až do června, pretože už mám teraz tých projektov ako strašne veľa a hlavne v dobe korona kríze je to, že vlastne ako spústa dodávateľov nemôže fotiť a nemôže si vlastne ako urobiť to portfólio a posúva sa ti proste ako tvorba webov a všetkého, pretože nie sú tie materiály. Takže sa mi tak ako posúvajú projekty ešte z konca minulého roku, ktoré už mali byť hotové a plus samozrejme máš tie nové. Tak sa to tak ako trošku hromadí. Ale ako viac menej mám tak, akože sa snažím brať tak maximálne 2 klientov na mesiac. Mm-hmm. To je to, čo viem, že ako dokážeme potom vlastne ako zvládnuť spolu. Takže, ale záleží. No. Niekedy sú zložitejšie projekty, niekedy sú jednoduchšie projekty, takže uvidíme. A Lucí, je třeba nějaký jako, nebo takhle, já vím, že jsi si zaplatila nějaký ten kurz od té Američanky, dalo ti to třeba jako, protože já hodně investuji do vzdělání pro sebe, protože mám pocit, že se potřebuji trošku jako udržovat v tom, co se vlastně v tom světě děje. A ve finále třeba jako dneska už je to tak, že se vlastně jakoby nedozvím nic novýho, ale vlastně je to takový, jako, že si vždycky řeknu, jo, děláš to dobře. Dozvěděla jsi se v tom tréninku webovém něco novýho? Nebo určitě. Protože to nebyl vlastně trénink o té technické znalosti. Mm. Byl to trénink vlastně o těch obchodních znalostech. To znamená přesně proces toho, oni tomu v Americe krásně hovorí onboarding client, takže si ho vlastně jako naloďuješ a potom ho zase vyloďuješ. Takže, no, to je vlastně jako, keď ti pošle někdo poptávku, jak s ním komunikovat, vlastně jako aj ty kroky prostě tej prvej komunikácie, poslanie nabídky, vlastně feedback na nabídku a potom celý ten proces, jak ten projekt jako si rozkúskovat, to mi hodně pomohlo, protože ja tým, že som to vlastne roky nerobila, tak som nemala vôbec žiaden systém. Takže ja som si vlastne minulý rok do tej práce zaniesla svoj systém, a ktorý, musím povedať, že mi ako zatiaľ funguje. A mňa to teda ako posunulo. Ako posunulo a nakoplo, musím povedať. Ale je to možno práve preto, že ja som tie znalosti ešte ako nemala. Keby som si možno kúpila niečo podobné tento rok, tak už si povedala, aha, okej, okay, to už sme sa dnes nejako riešili. Ja si myslím, že je dobré sa furt vzdelávať. Ja som si povedala, že si každý rok proste zaplatím nejaký kurz. Mám vyhliadnutý teraz kurz Pinterestu. Proste prezentáciu na Pinterestu, marketovanie sám seba. A určite ako kurz ešte ohľadne packagingu, pretože to je ešte úplne oblasť, ktorú nemám až tak ako prebádanú a chcem sa proste v tom zdokonaliť. A když mluvíš o packagingu, môžeš třeba našim posluchačom približiť, co to je? Je to v podstate pre klientov, ktorí majú vlastne, ktorí predávajú produkty, ktorí nepredávajú služby, pretože ty ten produkt potrebuješ nejak zabaliť, potrebuješ ho nielen naložiť do krabice, ale chceš, aby tá krabica napríklad niesla už nejaké znaky a prvky tvojej značky, môžeš do toho dať proste nejaký baliací papier, ktorý bude opäť, môžeš do toho dať proste nejaký osobný vzkaz, ktorý potrebuješ, aby nejak vyzeral.
A keď napríklad máš produkt a chceš, aby bol ako, zoberiem krém na ruky. Máš ho v nejakej tube a chceš, aby tam proste niečo bolo. Takže to je vlastne všetko ohľadne toho packagingu. Ten vizuál toho tvojho produktu, ktorý vlastne chceš predávať. Takže se pouští do takového, jako, že to jsou jako třeba etikety, nebo jsi schopná ano. Jako... Jo, jsou etikety. To je etikety, no. Protože to je zase jako, mě to strašně jako baví a láká a tvorí tyto věci, protože mně přijde, že tato doba je strašně skvělá na to, že dokážu vznikat malé biznisy a dokážu se uživit. A i když jako teraz to je asi trošku náročnější, ale... A je to presne práve to, že všetci hľadáme ako lokálne produkty, snažíme sa podporovať lokálny biznis. A presne, jak sme sa ešte bavili úplne na začiatku, keď si nemala pustené nahrávanie, a všetci ako riešia udržiteľnosť, ekológiu. Takže a myslím si, že hromada tých malých biznisov nie je založená na tom, že chce zarábať proste ako multimilióny, ale chce si proste ako to robiť doma v pohodlí svojho domova, chce stráviť viac času so svojimi deťmi a nebyť proste viazaný nejakým korporátnym časom pracovným a proste zarobí sa na to, že sa uživí a úplne mu to stačí. Takže myslím si, že to bude čím ďalej tým viac aj u nás. Proste vznikať lokálne malé biznisy, ktoré budú chcieť, ale aby ich značka nejak vyzerala. Takže sa na to no Luci, a kde si získala takovúhle ako grafický vzdelání? Jako, YouTube. YouTube. Máš třeba nějaký jako workshop nebo něco, protože ty by to jako máš moc hezky, třeba i ty loga. Mě to třeba vůbec nemyslí graficky. Jakože byť mám jako, víš, jako umělecký vzdělání a mysleli jsme třeba jakoby mít semestry jako grafiky, tak jako pro mě třeba ilustrátor je úplně jako kulku do hlavy, nebo InDesign, jakože zvládnu tam věci, ale tak kde se to vzalo v tobě? V ajťákovi, člověče? Tak je to všetko ajťácké, ne? Jsou to programy, takže InDesign jsem se naučila, ilustrátor jsem se naučila vďaka logám a vďaka tomu, že jsem se jako donutila sama seba a jak jsem hovorila YouTube. Aha. A strašně jako byla zajímavých kurzů právě ohledně té grafiky na domestika. Mm-hmm. Český projekt. No. Takže jediný problém tam mám, že to je španělský. Má to teda anglické titulky, občas je tam i nějaký anglický lektor, ale sa mi to prostě jako úplně nedá počúvať. Jako španělčina, jak jste krásný jazyk a chtěla by som sa ho naučit, ale rozprávajú strašně rýchlo. takže je to skôr tak jako možno pocitové, protože moja mamka vlastně, keď byla na střední škole a na vysoké, tak jako fotila a možno, že je to jako v tom, že otec rád kreslil, takže asi som niekde niečo zdedila a je to skôr jako, robím to pocitovo. Pocitovo, ale s ohliadnutím na to vlastne, aký je zámer toho klienta, čo sa týka tej značky. Pretože máš ženskú značku a je jemnejšia a robíš mužskú značku a musí byť proste ako drsnejšia. Hele, Luci, a takže když jsi zmínila ilustrátor, takže opravdu ty klienti tvoji dostanou takový ten logotyp, co nás učili ve škole, že prostě je to ve křivkách a mají inverzní variantu a tak, tadyhle to všechno jim udělá. Nevím, či to dostanu taky ten logotyp, jak jste se učili v školkách, určitě od ovia dostanu vlastně variantu loga čiernej, bielej, čo je vlastne ako inverzná v barevných variantách, ktoré vlastne ako sú v tej značke a dostanú určite verziu pre web a pre tisk. To znamená, tisk je vlastne v krivkách. Takže snáď, to je to, čo ste sa učili v škole. Jo, ale to je zase, jo, víš co, to je 12 let naspátek a nás jako fotografy prostě tam učili tou grafikou právě. A já jsem furt jako nechápala, proč to jako musíme jako fotografové dělat, ale pochopila jsem to až teď, když si prostě potřebuji jako spoustu věcí udělat sama, víš, jako že prostě potřebuji si vyskládat knížku, potřebuji tam jako kombinovat nějaký texty, tak je dobrý prostě jako umět vnímat, co by to jako mělo a nemělo mít. Ale jako ten ilustrátor logo řeklo. Bez pozadí. Ano, protože jsou krásné ty loga s tím bělým pozadím, které sice vyzerají hezky, ale klient s tím nič neurobí, nezmení tomu barvu nič, takže ono, ty základy jsou fajn, ale jestli zase na druhou stranu ti povím,
malý biznis nepotrebuje mať prostě logotypovou stránku typu prostě románu, protože mu to je stejně na dvě věci. Potrebuje prostě logo, které má horizontálnu smerovanie, vertikálne smerovanie, nejakú ako malú značku, keď ju potrebuje niekde umiestniť. A to je všetko vlastne, ako čo potrebuješ. Ja som včera videla taký krásny reel na Instagrame, že prečo tvoja značka nie je úspešná? A to bol odpoveď, pretože máš logo s glitrom. No. Bolo taký obdobie, že si vlastne každý ako robil taký ten glitrový efekt vlastne ako na to logo. No a veľa firmám to ešte ako zostal. Firmám. Ale to už je strašne dlouho, ne? No to bude asi obdobie toho počínajúceho rustikálneho sadovné výzdoby. Tomu sa takto glitrové logo hodilo. Ano, ty brdino, jo, glitry. Hele, já se ti, jo, jenom ještě jsem chtěla udělat linku k tomu, že máš pravdu s tím logotypem, protože to, co nám vlastně jako říkali ve škole, přesně to byly ty bichle, tak to byla korporátní identita, korporátní barvy a bylo to přesně, když děláš jako nový logo Vodafonu, prostě, no. kdy prostě jako děláš i nějaký, jako, že tam mají nějaký křesílka v nějakých barvách a to musí být jako v tom logo, takže to bylo hrozně jako složitý, ale moc se mi líbí to, co jsi řekla, že fakt jako třeba ten náš projekt, ten nic nepotřebuje, ten potřebuje prostě jako jednoduchý, hezký písmo a nazdar bazar, a nebo prostě jako lidi, co přesně dělají nějaký bio krémy, tak jako nepotřebují nic moc. A mně se to moc líbí, že na to mě se jako líbí na té značce, že je to hezky designový a má to hlavu a patu a ta značka se hrozně hezky jmenuje, že to je takový jako vymazlený brand, je super. Pamatuju si správně, že jste to nějak dělali chvilku s Luckou Švejnárovou? Jo. Ano, my jsme vlastně jako, ono to všechno začalo prostě jednou myšlenkou, kde jsme se vraceli z Innsbrucku od Katky Končálovej. A ta myšlenka na začátku byla, že vlastně Lucka bude robiť vlastně takéto to školenie, to biznisové, vlastne, aby si ten klient vlastne utriedil myšlenky, čo ona vlastne teraz stále robí. A ja budem robiť tie weby. Ono vlastne, to nechcem povedať, že by to skončilo, ale ja som vlastne potom bola druhýkrát tehotná, to znamená, že som mala Matia, Lucka začala písať svoju knihu, takže sme sa tak ako rozišli s tým, že každá si bude vlastne ako robiť ten svoj projekt. Ja som sa potom naspäť vrátila tým webom, Lucka ešte vlastne ako furt dokončovala, myslím si, tú knižku. Takže jako na to nemala čas a potom vlastně se vrhla na svůj projekt, že vlastně jako robí ona weby a vlastně robí aj také to mentorování těch lidí ohledně toho biznisu. Takže takto se to nějak jako rozišlo, ale myslím si, že nám to asi ani jedné nevadí a myslím si, že každá z nás je spokojená v tom, co robíme. A Lucka prostě robí skvěle to, co robí a já zase robím to, co robím. Já si hlavně myslím, že vy to děláte každá jako úplně jinak. Jinak. No že je to super, že to je přesně jako vidět na tom, že když dva lidi dělají jako jednu věc, tak to není jako jedna věc. Jo. Že každá má k tomu jiný přístup. No. Ty využíváš Elementor, pamatuju si to správně? Ano, stavím weby nad WordPressem, ale ještě na tým platforma Elementor, které je vlastně jako taky visual builder a Lucka vlastně stavím weby na Showitě, je vlastně těž visual builder, takže je, myslím si, že tam ten je vizuálnější. A je třeba jednodušší ten Showit nebo ten Elementor, nebo zvládne to třeba člověk, kdybych si já řekla, tak a teď zahazuju foťák a jdu dělat weby. A asi by si to zvládla. Neviem, je to fakt asi o cviku. Aj na jednej, aj na druhej platforme. Každá platforma má asi niečo do seba. A mne sa proste lepšie pracuje tu na, pretože som zvyknutá tam WordPress a mňa hlavne baví aj kódovať tie veci. Takže ja to mám také tie svoje vnútorné výzvy. A ten Lutskin Showit je vlastne vizuálnejší, to znamená, fakt tam proste ťaháš okienka, prispôsobuješ to, nemusíš tam proste riešiť nejaké ako výšky, šírky obrázku, vieš tam prispôsobiť tak, ako chceš a ono si to na pozadí vlastne vytvorí ten kód samo. O tom je to jednoduchšie. Takže ten Showit je proste ako krásna platforma na stavení toho webu a myslím si, že pôjde len dopredu. No super, tak já ti moc děkuju tady za, ještě prosím tě, než řekni našim posluchačům, kde tě všude najdou. A najdu ma doma. Ano, a za počítačem. Jo, doma za počítačem, keď jsou děti v školkách a online určitě na www.vymazlanýbrand.cz alebo na Instagram jako Vymazlaný brand. Alebo na Facebooku ako Vymazlený brand, alebo na LinkedIn ako Lucia Spišáková.
A Lucí, myslíš si, že třeba originální svatba ještě někdy spatří světlo světa? A já jsem ji úplně nepohřbila. To znamená, že vlastně hosting, domena furt bežia a budu bežať a nevím. Dala jsem tomu teraz taky jako volný příběh. Já jsem si od toho potřebovala trošku odpočinout. Nedokážem robiť dvě věci naraz, ještě plus dvě další děti, čo mám doma. Takže zatiaľ to tam je, žije to tam, k ľadu som to úplne nedala, ale neviem ti povedať teraz. Ale hele, a nechtěla bys třeba někoho, kdo by to tam spravoval. Mně přijde, protože hrozná škoda jako... Jo, já jsem... Můj poslední článok na blogu je ten, že pokud někdo chce pokračovat, tak nech se kludně ozve a budem rada, protože já mu prostě kludně predám takovou to moje know-how a jak čo tvoriť a prostě jako může si vlastně, může si spravit svou kapitolu svého života. A může si to prostě manažovat sám, ale nemám kapacitu ještě, jako aby som já vlastně jako manažovala nějakého člověka. Takže pokud někdo chce využít to, že to malo nějakou návštěvnost a furt to nějakou návštěvnost má, tak se mi může kudně ozvat. Jo, prosím vás, ozvěte se někdo, protože ne, ono je to škoda. Já si myslím, že tady jsou nějaké jako svatební blogy, ale jako ty osvěty toho, jak by ty svatby mohly vypadat. Víš co, že třeba mě mýma očima, která vidí svatbu každý týden, tak je to prostě jako, že mně je jako docela složitý nějakým způsobem prostě jako, víš, jako přivízat zaujmout. Zaujmout, přesně, protože jsem toho viděla jako tunu. Ale jako uvědomu si, že ta běžná nevěsta, která prostě jako byla třikrát na svatbě kamarádky, tak jako by nemá. A teď mě furt jako mrzí, že tady jako vládne bereme se, který je, jako už to není takový peklo, jako to bývávalo dřív, ale furt je to docela jako peklo. že by bylo potřeba tady trošku jako nějak zase... Hold, je to prostě taky ten první kanál, kdy sice spýtaš kamarádky, tak jo, bola jsem na Beremku a jdeš tam prostě aj ty, protože vlastně aj svadobné časopisy podle mě ještě furt jsou, jako vidíš jich málo, ale podle mě se furt vydávají a mně přijde, že se vlastně jako v těch redakcích nemůžu inspirovat tím, co se děje v světě. Že by prostě jako vizuálně celý ten koncept prekopali a urobili ho prostě tak, jak to jako funguje v tom světě. A možná by se i ty časopisy predávaly lepší. Nevím. No, já tady budu mít teda shodou okolností plánujeme rozhovor s Mile, s Ilonou. Ale Mile je zase jako něco úplně jiné. Mile je takový víc design. Úplně jiný koncept, takže já jsem skoro myslela tak jako časopis Svatba, alebo já nevím, ještě čo tuším. Asi to já vůbec ani nevím, že existuje nějaký časopis Svatba. No, existoval, či ještě existuje, to ti nevím povedat, lebo jsem to jako neriešila posledných pár rokov, ale už keď jsem jako, já to riešila, tak prostě jsem si zo sveta nosila presně jsem si nosila svadobné magazíny a prostě ty naše, já nevím, jako keď to vidím já, tak proč to nedokážu vidět oni? Tak jo, tak keby ktokoliv mal záujem, kľudne nech sa mi ozve a ja rada prostě predám žezlo a môže sa hrať. Tak to je super, tak to je hezké ukončení tady našeho povídání. Lucie, ja ti moc děkuju, bylo to moc ja taky. A my se brzo uvidíme, určitě. Tak jo. Tak sa majte krásne. Ahoj, papa.